Ahoj všem, jsem makléř Martin a dnes jsme v Záběhlicích u Hamráku, kde mám pro vás nově v nabídce 3KK s balkonem, terasou, parkovacím stáním a to všechno v bezpečném oploceném areálu. Pojďme se společně podívat na prohlídku. Líbila se vám prezentace? Pokud ano, zavolejte nebo napište a potkáme se tady společně na prohlídce. Budu se na vás těšit.